Tento týden konáme bojové střelby protiletadlového kompletu S-10 na protiletadlové střelnici Hradiště. V plánu máme vystřelit celkem 8 raket na vzdušné cíle. Vzdušné cíle máme několik druhů, na v podstatě na osvětlovací střelu a na raketu imitující cíl, která letí až rychlostí 350 metrů za sekundu. 42. cíl sektor vyhledat. Pět. Cíl zničit.